Čau lidi, takže tohle je můj nejnovější přírůstek. Je to Škoda Felicia Sportline. A pro ty, co už mají dost těch videí o Felicích, mám dobrou zprávu. Už se blížíme ke konci, ke konci videí o Felicích. Ne, že bych ji já měl jakoby dost, ale končíme. Chtěl jsem Sportlinea, mám ho, super. Ještě chci vínovou Blue Sky, abych dokončil tu sérii, modrá, zelená a ta vínovka Esprit. Takže vlastně už jdu jenom po poslední Felici Blue Sky Esprit a potom ještě mám v pácu, co jsem to chtěl, Michael, poradíš mi, co ještě chci? Laurin a Clement. Jo, Laurin a Clement. Takže jakoby poslední, po čem jdu, je Laurin a Clement a k tomu se vztahuje vzkaz, teďka vysílám vzkaz, dostal jsem e-mail od pana Vojkůvky, že má po babičce Laurinku, jakoby nějakou zachovalou, byla garážovaná. Pane Vojkůvka, psal jsem vám na váš e-mail, že je možná prohlídka, už jsem psal třikrát, nedostal jsem odpověď, tak nevím, jestli je nějaká chyba v komunikaci, nebo nevím, jestli se díváte na tohle video, tak mám zájem se na tu Laurinu fakt podívat. Takže tohle to byl vzkaz. A jinak už jste viděli samozřejmě v tom předcházejícím videu toho Superba, lehce vytuněnýho, že od toho vládí jsem vlastně koupil tuhle tu Sportlineku. Teď jenom k těm komentářům. Mě v podstatě asi takhle. Já nejsem jakoby zastánce tuningu, ale když to někdo udělá pěkně a baví ho to, tak proč ne? A druhá věc je, že vlastně je štěstí, když narazíte na nějakého člověka, který se o ty auta stará a ten Vláďa prostě má k tomu vztah, i když jakoby je zaměřený jakoby na ten tuning, ale vlastně tohle auto on udělal rozvody, to má prostě nový rozvody, to auto je čistý, neprosezelý, je to prostě pěkná kára a jsem vděčný za to, že jsem to koupil od člověka, který má vztah k autům, ať už dělá tuning nebo nedělá, a ty auta udržuje čistý a v pořádku. Takže tak, tohle je jenom k tomuhle tomu autu. Tak asi na to mrknem, protože v další fázi já už jsem samozřejmě nakoupil nějaké věci, které vám ukážu za chvíli, aby to auto bylo úplně super, super dokonalý. Trošku, protože mě z toho Superba se líbilo jakoby prostě trošku ten laděný zvuk. Nebudu to nějak přehánět, takže trošku tam i něco poladíme. Je to prostě Sportline a to uvidíte v následujícím videu. Takže teď se na to podíváme. Tak, vlastně, co budeme dělat, jo? Tady jediný, co bych vytknul tomu autu, je, že tady máme vlastně nějaký promáčklinky, ale lak zůstal dobrý, jo. Tady nevím, jak to bude vidět, ale něco tady máme. Ale lak nepopraskal, to znamená, pokusím se dostat, dal jsem si nějaký úkoly a na to video by jsem chtěl vám ukázat, jak se, samozřejmě nebudu to dělat já, ale jak se vymačkávají ty plechy. Akorát, že teď je blbý počasí, že na to musí být zahřátej lak, tak nevím. Ale jinak, co se týče tohohle z toho auta, tady vlastně, co jsme našli, res, jo. To je jedno z mála míst rezavej. Takže tady máme bublinku. Jinak to auto je prostě jakoby very happy. Tak ta černá, je to opravdu krásný lak původní. Takže to jsou lemy, dveře, prostě všechno je to opravdu krásně zachovalý. Vlastně to auto jsem měl obrovský štěstí, že jsem měl vůbec tu možnost ho koupit, protože samozřejmě na to byli zájemci a dokonce ten Vláďa byl tak seriózní, že první člověk, co mu zavolal, tak mu to držel, jo, tak mu to auto držel prostě několik dnů. A ten kupec přijel někde z Hradce a celkem mu to jakoby skritizoval to auto, jako ve smyslu, že ta karoserie je katastrofální.
a nabít mu za tohle auto 7 000. Takže za tenhle ten pro mě krásný stav. Takže naštěstí tam přijel kupec, který prostě řekl, že to je katastrofální stav karosérie a nabít 7 000, čímž pádem se jakoby sám vyřadil z možnosti vlastně tohle auto. A následně, když teda ten Vláďa ten vůz neprodal, tak kontaktoval další zájemce, kontaktoval mýho kamaráda Jakuba, zdravím Jakube, a ten samozřejmě zase pro mě naštěstí už má jakoby fakt plno, taky dobrý blázen, taky už nakoupil. Takže Jakub ten mi psal, že prostě je tohle auto na prodej, jestli bych ho nechtěl. A vlastně já jsem kontaktoval prodejce okamžitě a řekl jsem mu, on byl z Příbrami, tak jsem mu řekl, že za hodinu jsem tam. A vlastně za hodinu jsem byl na týhle Sportlinece krásný. Takže za mě fakt jsem měl štěstí, protože to auto jako je prostě krásný, ač má nějaký vadičky. Teď se podíváme do interiéru. Takže jako jednak kilometry 115 000, prostě pohoda. A ten interiér, jo, to je, podrž to prosím tě. Teď když se podíváte, jo, co je zase jakoby štěstí, jaký jsem měl štěstí, tak třeba ten kupec toho Hradce, tak vytknul tomu majiteli, že ty sedačky jsou nějaký tvrdý. Jo. Prostě ty sedačky jsou neprosezelý, ty jsou prostě jsou vysoký a tvrdý. Ty sedačky jsou prostě fakt neprosezelý. Interiér v úžasném stavu. Tady akorát bylo něco nalepeného, takže to vyčistím palubku. Prostě auto úplně čistý. Já prostě mám rád, když ten člověk jakoby se o to stará. Tady se zase podívejte. Prostě takhle jsem to dostal. Vyčištěný auto, koberečky, se žlutým volemováním. Takže auto prostě až na nějaký puchyřky bez koroze. Nicméně, samozřejmě žlutý pásy, prostě úplně luxus. To auto je vlastně tak, jak jsme ho přivezli, ještě jsme ho jakoby nějak nezdokonalovali a to nechám až na další video. Nebo respektive uvidíte to asi v tomhle tom videu. Ale v každém případě budeme ladit, dáme žlutý kola, na to se hodně těším. A zkusíme vymáčknout ty bubliny. A pak to samozřejmě vyleštíme všechno, ale tady na to si netroufám, protože to má krásný lak. Takže to si netroufám ani já to prostě zkazit. Takže uvidíme. Těšte se, jak to bude probíhat dál. Čus. Takže teď vám ukážu, co jsem si nakoupil. Jsou to superové věci. Jednak jsem si sehnal originální díl Vejfuku. Takže sehnal jsem car seat Origoš, vlastně už není k dostání, s laděnou koncovkou. Takže to si myslím, že tomu Sportlineu bude slušet. Navíc jakoby nejsem teda vyznavač nějakého tuningu, ale když už je to Sportline, tak bych chtěl, aby to nějakým způsobem bylo slyšet. Střední díl klasika. A tady jsem si připravil kolečka. A protože ten Sportline vlastně má i žlutý bubny, žlutý interiér, tak tam šoupnu tyhle ty lauriny. Jo, nebo vlastně Sportliney a ve žlutý barvě. Takže tohle z toho nacpem na káru, což uvidíte v následující části. Opla. Takže to bylo vše k dnešnímu nákupu a jdeme na to. Dneska tady máme druhou fázi pokračování. Tentokrát tam nacpeme kola Laurent a Clement, který mám ve žlutý barvě, aby to ladilo k vozu a k čalounění.
potom vyměníme kompletní vejfuk. Dokonce jsme uchytili i hever za místa, kam se to uchytit dalo, to znamená, jsme chyceni za nápravy, takže to vás taky potěší. To je super. A k vejfuku. Sehnal jsem laděnou koncovku, to znamená, máme tam laďák. A co je na tom super, nekoupil jsem nějakou jakoby sračku, koupil jsem, jak se to jmenuje, koupil jsem originální vejfuk Carsit, to znamená originální díl škodovácký, a koupil jsem to od týpka z Bíliny, který mu děkuju, protože podle mě je lepší koupit originální díl, sice jakoby trošku starší, než tam dá nějakou sračku, která vám vydrží 3 roky a zase odjde. Takže jdeme na to, jdeme přehazovat vejfuky. Vejfuk máme, je usazený, porovnali jsme to, aby to jde nemlátilo, a teď se pustíme do koleček, jenom mrkneme na vejfuček.
Takže lidi, máme tady první nastartování, naschvál jsem s tím nevěl, vejfuk je namontovaný, kola jsou nasazený a napoprvý nastartujem ten laďák, jsem zvědavej. Takže Michaele, můžem. Jo. Uhlí to jak dýzlák. Je to takový... Tak pojď. Šlápni mi ještě, Míšo, na ten vejfuk. Dobrý. Má takovej jemně takovej hrdlovej zvuk. No jasně, to tam. Je to jemný. Musá být trubička. Takže máme to. Jdem to projet, vymydlit a těším se na to.